pondělí a my vyrážíme. Ale nejdřív se podíváme do včerejšího hektického balení. Tady vypadám, že jsem v pohodě, ale fakt nejsem. Pak už jsme vyráželi, to už je pondělí. Byli jsme v Česku, pak jahutky a jeli jsme na snídani do Mekáče a bylo nádherný počasí. Tady už jsme na snídani, měli jsme bagel a pak jsme si dali. No a tady už jsme v Německu, kde bylo naprosto hnusné. Samozřejmě dodržování pitného režimu je důležité a tady jsem přemýšlela nad tím, že chci umřít a že mě strašně bolí zadek. Já jsem fakt nevěděla, jakože, co to sakra se mnou je, ale fakt jsem přemýšlela nad tím, že chci chcípnout. Bylo mi blbě, no a vážím se fakt hrozně postiženě, nevadí. Samozřejmě Kolča z Burger Kingu to spraví, no a tady už byly hory a já jsem musela natáčet, protože to bylo fakt krásný. Tady jsem si lepetila, bylo nádherný sluníčko a užívala jsem si svýho klidu. Tady už jsme byli v Rakousku, tam to taky bylo krásný. No a tady už je náš krásný pokojíček. Takže tohle je náš výhled, je to naprosto krásný. Tady jsme se chystali na procházku po našem areálu. Tady jsme jeli podívat se, kde lyžujeme. Moc jsem teda sníh nebyl, ale nahoře na těch sjezdovkách sníh je. Bylo to tam teda nádherný, krásný kostelíky, domečky, prostě všechno naprosto perfektní. Všechno mi stalo hrozně rostomilý, já bych všechno snědla prostě. Tady už jsme ale byli ve wellness, čajíček, no a tady už jsme šli zpátky na pokoj, já jsem byla mokrák, slepice. Z wellnessu. Dlouho jsem nemluvila, protože všude byli lidi a nechtěla jsem si tam strapnit tím, že jdu, jakože takhle mluvím ještě cizím jazykem, že jo, protože jsme v Rakousku, to jsem ještě neřekla, jo, vlastně vy to víte, v Rakousku jsme, ano. No a koukněte na ty hory, co jsou za mnou, jo. Jest insane. Ono tady skoro vypadá, že tady není žádný sníh, ale on tam jakoby je a hlavně, tenhle jako je, a hlavně my jsme jakoby, že na druhé straně, takže naše sjezdovka, kam vlastně jako půjdeme lyžovat, je jakoby takhle jako směrem tam. Jinak jsem vám chtěla udělat celý room tour, takže jdeme na něj. Tady jsou dveře, tak to vypadá jakoby takhle celý pokoj, když je záchod, ten vypadá takto. Takový prostě hezký, je to hrozně krásně osvícený všechno. Tady je takovýhle místo na bundičky, tady byly ručníky a takhle, to tady strašně hezký, tady jsou botičky, jsou prostě dvě obrovský takhle, jakoby že LED s světýlkama prosvícený skříně, nejlepší je tady tátovo oblečení. A tady je ta druhá a to je taky omega hezká a to je takhle obrovská, prostě si do ní můžeš vlízt. Takže mega hezký a 100% si taky budu chtít ledky. Tady je koupelna, ta vypadá takhle, koukejte se na to, jo. Tady hajky, tady it's me a tady ty modrý světla, miluju, jo, to je bust a takhle to je dobrý. Koukejte na to a koukejte, to zapnu. Nejlepší věc na malování. Pokračujeme dále, vejdeme, tady je manželská postel. Tady jsou rodičů, tady jsou prostě takhle, takováhle prostě, no, prostě skříň, polička, tady je minibar, prostě takže z toho nic a tady pak je takhle prostě poličky. Tady je taková místnostka, prostě, tady je takhle noční stůl, křeslo, tady to je další křeslo, tady mám bordelia, tady tohle je postel, tady spím já, můj stůl, můj kufr a tady je můj pyžamo. Tak to vlastně jakoby vypadá, to je takové jakoby moje království. Balkon, který jsem vám ukazovala, tady máte takovýhle nádherně podsvícený stůl, to boží, tady máme nějaký ňaminky. A tady, no a takhle vypadá celý pokoj. A tady jsme se zase chystali. Takže právě jsem vyšla na záchod, jsme na večeři, už jsme po desertu, už jsme po předkrmu a u nás čeká hlavní jídlo. Já se těším. Oni to tady mají úplně božsky naservírovaný. Já jsem vám to nevyfotila, ale zítra se pokusím to vyfotím. Je to mega dobrý. Takhle můžete vidět, jak vypadal náš stůl. A tady jsem měla svůj lunch a takhle vypadal dnešní dezert. Ten jsem vám natočila. Tady už jsme šli na pokoj, já jsem tady ukázala takový ty výtahový záběr typický. Bylo to fakt výborný. Zítra vám vyfotím nějaký fotečky, dám vám sem potom fotku dezertu, jak je to. Víte, co je prostě nejkrásnější na tom jakoby chodbě? Vy tady máte prostě šperky, jakoby zrcadla, doplní. Tam máme jedno zrcadlo. A náš pokoj je 133, který není vidět. Jej.
Už potom můžete vidět, že jsem večer koukala na film a tohle už je druhý den ráno, kdy vyrážíme znovu na lyže. Vypadám dost to, ale tady už jsme na prvním jídle, kde bylo pizza a měli jsme aftershave, který bylo mimochodem naprosto nejlepší. Tady jsme na druhé zastávce, kde jsem měla hranolky s kečupem a tady dělám kravinky, prostě typická muláčková, víš co, mega mi to potom neslušelo. Toto už je po lyžování, kde jsem naprosto zničená. Relaxovat. Jsem si četla knížku, dala jsem si čaj a ležela jsem. No a pak jsme šli znovu na pokoj. Pořádně jsem na pizzách chtěla. Zkusám na pokoj. Jdeme. Super stylová podle mě. Na pokoji nebudu moc natáčet, protože tam je táta a připravuje se na skalpy. Ale potom až odejde, tak tam budu chvilku sama, protože mám ještě v sauně, takže... Jej. Tady na tomhle hotelu budu obsest jen s jednou věcí. On to na tom videu fakt nevypadá tak hezky, ale prostě... Ty oho. Jo, ještě jsem obsest prostě s tím krbem. Miluju to. Vypadá, že furt jíme, ale tohle je fit na večeři. Tady už jsme to dopapali. A tady vám něco říkám a nevím co. Je hezky. Máme po předkrmu. Já jsem vám natočila, jak je snězaný ten předkrm. Vlastně my máme salátový bar, předkrm, polívku, hlavní jídlo a pak dezert a pak ještě zmrzlinový bar. Milu. Takže teď jsme po salátu, po předkrmu a čeká nás polívka. Já nemám polívku, já mám nějaký shot, nějaký smoothie a chtěla jsem vám ukázat, jaký tady mají mega dobrý gym. Koukejte na to. Třeba mega hustý. A ještě jsem vám chtěla říct, že my jsme před tou večeří jsme mamkou leželi v posteli a prohlíželi jsme si fotky starý. To jsou prostě mega prostě vzpomínky dozadu. Úplně já jsem vzpomínala na to svý dětství. Já jsem si říkala z těch fotek, jsem si prostě úplně vzpomínala, bylo to nádherný. A úplně jsem se cítila tak jako hrozně šťastná, jaký jsem to měla dětství a jaký jsem vlastně měla štěstí. Tak se jdeme vrátit zpátky a jdem papat. Něco vám ještě se pokusím natočit. Nebo nafotit. Uvidíme. Takže já jsem se s váma chtěla rozloučit, říct vám dobrou noc a ozvu se zítra. Bye! Dobré ráno. Takže ještě jednou dobré ráno, já se vám takhle hlásím zvenku. Jdeme na lyže, já jdu teda dneska na snowboard, takže jej. No, je dneska docela dost mokro, protože v noci pršelo, ale nahoře asi bude sněžit. Takže ahojky, já vás vítám v lanovce, jsem tady úplně sama a víte proč? Vezu si tamhle. Mi venku plandá můj snowboard. A protože dneska jsou strašný sněhový podmínky v tom smyslu, že napadl sníh a je strašně těžký, mokrý, prostě je to hrozný. Takže ten snowboard na něm prostě jezdit nejde, takže jedu dolů. Mí rodiče to se jdou dolů na lyžích, já bych na tom snowboardu až dolů nesjela, protože je to hrozně dlouhý. Takže jdu lanovkou, hezky single tady. No a prostě si jedu po lyže, takže... Peace a love. Teď vám řeknu mega vtipnou storku. Já jsem vystoupila a tam je to strašně nepřehledný, kudy máte jako bydí. No a já jsem tam stála a koukala jsem na toho pána. A ten pán byl jako, chceš jít na druhou stranu? A jsem jako, já prosím, yes please. A on byl jako, že OK, tak mě pustila, jsem si připadala jak naprostý blbec, protože... Když jsme byli na Babču a já jsem byla na lyžích, tady jsem mě apršela a tady jdeme zase do wellness. After wellness. Mám hotový make-up na dnešní večer, pak už se jen oblíknout a jdem na veču. Fit. Takže teď jsme po salátovém baru a já vám natočím dnešní dezerty. Protože nám vždycky servírujou, ale dneska jsou tam připravený a víte, kolik jich je? 1 milion. Koukejte se na to. Seid ihr vom Haus aus drauf? Ja, weil ich will morgen auch mal. Mňam, mňam. Můj první dezert, já pak měla ještě jeden. Zítra ráno na snídaní, pak na lyže a pak už jdem domů. Už mi hrozně líto. No a zítra už bude končit náš vlog. Ráno druhý den a tady už je můj fitness. Lyžovat.
Dávám. A tady už jsme na obídku, měla jsem docela prasárničku, no a tady už jdeme domů a jsem fakt smutná, podle mě je to na mě docela vidět. Tady jsem jako nejvíc depression člověk. A tady už jsme byli na Papču, já jsem měla burgeríka, tady už jen kousíček z mrzka. Ahojky, takže já se ozývám už z domova. Teď už to bude teda hektické vybalování a nebude teda na co koukat. A proto se s vámi chci rozloučit. Nezapomeňte hodit like, odběr a nezapomeňte sdílet můj kanál. Děkuji moc, že jste se koukali až sem a čauky mňauky.